7% dětí má oční vadu, a to jsou převážně dioptrické vady, tupozrakost, šilhavost. Při včasném zjištění je 95% těchto očních vad úspěšně vyléčeno. Z tohoto důvodu vznikl projekt Lions klubu Brno, Lví očko, Lions Eye, tedy screeningové vyšetření zraku předškolních dětí v mateřských školkách. V Blansku se do tohoto projektu zapojila mateřská škola Divišova, kde 16. prosince provedli zástupci Lions klubu Brno vyšetření zraku dětí. Paní doktorko, vy dneska provádíte bezkontaktní vyšetření očí dětí v mateřské škole. Jakým způsobem toto vyšetření probíhá? Pomocí přístroje PlusOptixu, to je speciální videokamera, která má tu schopnost a možnost bezkontaktně, naprosto bezpečně a pro děti bezstresově vyšetřit jejich zrak. Hrozně důležité je vyšetření dětí v raném věku, to znamená od 6 měsíců výš, protože v této době, kdy se oko vyvíjí, se můžou vyskytnout takové vady, které se nejlépe v této době léčí. Takže pro nás toto vyšetření je velmi cenné, protože děti nijak nezatěžuje, nestresuje. Provádí se v jejich prostředí přirozeném, zatím teda v těch školkách, ale věřím, že budou i ambulance takové přizpůsobené teda jejich věku. Nebude to tedy ordinace. To vyšetření probíhá binokulárně, to znamená obě oči naraz a zjistí se refrakční vada poměrně přesně. Ovšem tím to nekončí. Pakliže se najde pozitivní výsledek, to znamená, je tam nějaká zachycená oční vada, buď to refrakční, anebo strabismus, nebo šilhání, tak musí tento malý pacient stejně jít do oční dětské ordinace, kde provedou další vyšetření. A to spočívá v tom, že se rozkapou očička. A to je to, čeho se všichni děsí. Hlavně jejich rodiče, protože zorničky se rozšíří na 7 mm. Dítě samozřejmě hůře vidí, protože nemá možnost zaostřovat. A proto toto vyšetření se dělávalo dřív standardně a teď se dělá pouze u těch pozitivních nálezů, což je takových 16% dětí. Takže to je taky jedna výhoda té videokamery, toho PlusOptixu. Jak dlouho trvá to jedno měření? To jedno měření několik vteřin. Kolik dětí vy tak jako za ten den vyšetříte? Tak my to děláme, má se to dělat po ráno, během dopoledních hodin, a takže takových kolem stovky. Je to taková akce celorepubliková, ujali se toho Lions Club, takže se to dělá bezplatně a dělá se to po všech krajích. My jsme skoro jedni z posledních, kteří tuto akci děláme. Už 20. rok jsem členem Lions klubu Brno, je mezinárodní světové humanitární organizace akreditované v OSN, která se zabývá přednostně vyšetřováním a pomoci prostě lidem, kteří jsou zrakově postižení. To vyšetřování ani není na prvním místě, to obyčejně už podporujeme spíš lidi, u kterých zjištěné oční vady byly u dospělých, ale u dětí jsme přišli na zcela novou myšlenku, kterou právě lionské kluby rozšířili po světě, a sice vznikl přístroj, který může vyšetřovat děti neinvazivně, o tom pravděpodobně už mluvila kolegyně, a to je nesmírně závažná záležitost, protože ty děti jsou považovány často za mentálně pozadu soucí nebo prostě nějakým způsobem nedostatečné ve vývoji a neví se proč. A je to tím, že třeba špatně vidí, nedokážou to sami říct.
Takže ve věku od 3 do 6 let, když se ty vady podchytí, tak je možné je včas léčit, protože oko zraje do 6. 7. roku života, pak už se zastavuje ve vývoji, pak už se ty vady léčí těžko. Takže distrikt 122, ve kterém jsme my jako Lions Club Brno členy, nebo součástí tohoto distriktu České a Slovenské republiky, má 45 klubů a ty kluby postupně si předávají ten přístroj Plus Optics, který stojí něco přes 4 miliony, a ve svém obvodu vždycky tuto činnost vyvíjejí. Bohužel tedy nemůžeme vyšetřit všechny děti tohoto věku, zaměřujeme se jenom na mateřské školy, protože tady ty děti jsou soustředěny, děti, které jsou mimo mateřské školy, tam je to horší, ale i tak ty mateřské školy, těch je třeba v Brně 150, že my jsme vyšetřili 11, takže ono to skutečně je jenom část malá. Tak doufáme, že pomocí sponzorů získáme svůj přístroj, kterým, abychom v této práci mohli úspěšně pokračovat. Účast Lions Clubu na měření očí dětí v mateřské škole na ulici Divišově se zasloužila především jedna z maminek, paní Jirku. Jakým způsobem se vám podařilo vlastně Lions Club sem do Mlánska dostat? Přece jenom tady to vyšetření je zadarmo a mám informace, že v jiných mateřských školách se za takové, za podobné vyšetření, které tam probíhá, platí. To bylo strašně jednoduché. Já tady mám 2 dcery. Chtěla jsem, aby Lioni vyšetřili moje děti a původní záměr byl, že je odvezu do Brna do některé z těch školek a požádám je, aby mě tam přidali. No a potom jsem vymyslela, že by bylo vůbec nejlepší, kdybych je přivedla naopak sem, paní ředitelce, do mateřské školy na Divišové, a to vyšetření se udělalo všem dětem. Takže jsem volala paní ředitelce, jestli by s tím souhlasila, jestli by byla ochotná zajistit od nadřízeného orgánu, aby se tohle to mohlo uskutečnit. Potom jsem obvolala lékaře v Brně, jestli by byli ochotní sem přijet. Oni řekli, že ano, ale že Lioni jsou po celé republice velice rozšíření, ale Blansko o nich moc neví, takže pokud zajistím publicitu pro ně tady, aby se o nich vědělo, aby se vědělo, že ty kluby existují, co dělají, takže si přeobjednají svoje ordinace, oba dva lékaři, a přijedou sem. A přijeli. Paní ředitelko, jak moc je běžné, že lékaři chodí na vyšetření do mateřské školy? No, to je ojedinělý případ a první případ po dlouhé době, kdy lékaři navštíví mateřskou školu. Většinou chodí rodiče s dětmi na polikliniku nebo jiné instituce sami. Takže podobná akce se tady nějak ještě nekonala? Ne, to je ojedinělý a první případ tady tohleto. Zajistili jsme prostory, informovali jsme nadřízené orgány a rodiče hlavně, kteří vlastně svým podpisem souhlasili s vyšetřením dětí.